Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze hry Space Engineers, tentokrát pořadí číslo 25. Ano, slyšíte dobře, je to pořadí číslo 25, ale s dovětkem speciál, protože 25 už vyšla. Jenom abyste chápali chronologii, pak vám vysvětlím, proč se tohle to stalo. Teď, tuto tu chvíli, je 3. února roku 2022, 10 hodin dopoledne. A včera, to znamená 2. února, logicky ve středu, v 7 hodin ráno, vyšla 25 ze hry Space Engineers ode mě. Tu jsem tam nahrával v úterý, s tím, že samozřejmě natočím ty videa každý den, nemám každý den čas, takže třeba jeden den natočím 2-3 díly. A já jsem i v úterý nahrál zároveň s tou 25, která vyšla včera, tak zítra v pátek vyjde 26 v 7 hodin ráno a v pondělí v 7 hodin ráno vyjde 27. Vysvětlím z jednoho důvodu, proč tomu tak je, proč ten vkládám ten speciál, protože tady, když si dám načíst hru, tak si všimněte, že tu je něco nového, co vy neznáte a co se teprve dozvíte vlastně v pátek a pondělí, o co se jedná, o co jde. A já jsem jenom, nevím, jestli jsem to říkal už tý 25 nebo později, že už budu dávat videa pondělí, středa, pátek, protože jsem si právě nechal tyhle ty okýnka na ty speciály. Abych mohl dotáčet do toho, když se objeví nějaký mod nebo váš dotaz, že něco chcete vyřešit, že bych to natočil v té testovací hře. To, co se stalo, samozřejmě, co jsem neočekával, je to, že vyšla 25, natočil jsem 26-27 a zhruba nějakých, já nevím, 22 hodin zpátky, to znamená asi 2 hodiny po tom, co 25 vyšla, se v komentáři objevilo něco. Tímto zdravím Dexla na 123. Hnedka na úvod ti strašně moc děkuju, že ses popral s těma módama na ty potraviny, že jsi teda rozklíčoval, co a jak má fungovat. Určitě teďka o víkendu se na to chci podívat, jestli se mi to podaří, jestli to bude fungovat, natočím speciál, který vložím, a co se týče té nové hry, tak buď to tam časem předělám, protože já tam mám ty staré bloky, to ještě nemám rozmyšlený, ale to předjímáme, ale rozhodně se tomu budu věnovat, když tomu věnoval ty čas, tak 100% já taky, neboj se. Jestli to bude fungovat, hnedka bude o tom speciál. Ale mě totálně rozstřelila poslední věta a ty se tam zmiňuješ o tom, zdali se budu zaobírat programovacíma blokama. To mě úplně rozkoplo a skriptama, že jo, LCD displejema. Protože já jsem asi 5 dílů zpátky točil díl, kde jsem se zaobíral časovýma blokama. A ty časové bloky, vlastně jsem se tam, myslím, zmínil jednou větou, že ještě existují programovací a že to nechám na jindy. Já jsem totiž původně chtěl natočit ty časové a programovací bloky současně. Hnedka vysvětlím, mě totiž to nefungovalo, já jsem netušil proč. Na to jsem přišel, ale na to jsem přišel už asi před týdnem, ale budem pokračovat, aby to bylo logický. Takže prosím vás. Vítám vás u 25. dílu ze hry Space Engineers. Máme tu speciál programovací bloky a skripty. Tak, dáme si novou hru. Tu novou hru si dávám z toho důvodu, že kdybych použil nějakou rozjetou, tak mi tam při tom spuštění těch programovacích bloků naskáče 150 000 informací a já potřebuji, abyste to viděli v panensky čistém prostředí, aby jsme začali od začátku. Abyste vám mohl ukázat ten princip, jak to funguje. Necháme si, dám si prázdný vesmír, nebudu nic moc složitýho potřebovat, nechám si kreativní modifikace, nepotřebuju, dám si rozšířené, bezpečný, nechci, aby tam lítaly meteority, a tady klasika, to, co dělám, vyhodím nákladní lodě, náhodná střetnutí, vyhodím drony, vyhodím progresy, vyhodím kontrakty, vyhodím počasí, aby mě nic nerušilo, abych mohl klidu ukazovat. A potom podstatná důležitá věc u těch programovacích bloků jsou herní skripty. A to je ten kámen, na který jsem já narazil, který byl úplně pro mě neuvěřitelný, protože buď jsem debil, jsem idiot, anebo prostě, jak se říká, chybička se vloudila. Podívejte se. Pokud je odškrtnuto, pak nebude možné spustit ve světě skripty. Prostě já vím, že tu češtinu dělali fanoušci, jsem rád, že ji udělali, každý uděláme chybu. Tam mělo být totiž napsáno, pokud je neodškrtnuto,
A nebo kdybychom trvali na té větě, pokud je odškrtnuto, pak mělo být napsáno, pak bude možné spustit. Prostě já jsem dělal to, co tam bylo napsáno, a zrušil jsem to a mě ty bloky prostě nefungovaly, kdybych se postavil na hlavu. Hlavně ten programovací blok v tomhle módu, když se ho postavíte, tak vám tam chybí ty důležitý tlačítka, jak ho nastavit. No a já jsem prostě úplně náhodně nějak jsem to měl takhle a fungovalo to. Kdybych si to nečetl, blbec, a vpustil jsem hru, tak to bylo automaticky nastavené, aby to fungovalo. No ale protože jsem blbec poctivý, tak se stalo. Tak si to dáme spustit. Takže to byl ten problém, ten první, který teda, říkám, jsem vyřešil už dřív. A to, co se mi stalo druhý, to hnedka se k tomu, počkejte, se načte lišta. Já si tady postavím rychle malou plošinku. Jak? Dělám si 5x5, aby jsme to nemuseli, nabízečí nepotřebuju. A tam to vám bude úplně jasně, krásně stačit na ukázku. Já jsem nedodělal. Tak. Udělám si tady zdroj energie, reaktor, nepotřebuju uran, protože jsme v kreativu, takže bude fungovat i bez toho. Je zelený. A to, co si sem 100% hodím, je gravitace, abych nemusel spolíhat na magnetické boty. Tak. A teď si postavíme programovací blok. Dáme se sem. A budeme potřebovat, protože programovací blok budeme programovat, budeme tam dávat skript a hlavně potřebujeme to nejdůležitější, potřebujeme vidět to, co nám ten programovací blok dělá, takže potřebuju se někde na to podívat, takže si dáme LCD display. A teď se zmíním o tom druhém problému, až za chviličku, až se teď, protože to uvidíte v tom skriptu potom. Tak, takhle to máte, takže potřebujete základ jednoduchý, potřebujete zdroje energie, programovací blok a LCD display, vám to fungovalo. Přijdete tu programovacímu bloku, kliknete na něj, otevřete ho, ničeho si nevšímejte, všechno nechte nastavený, jak tak je, jenom vy chcete změnit, vy ho potřebujete naprogramovat, takže ho změníme. Teď tady máte nějaký text, nějaký doporučení, to ignorujte. To je hlavní vstupní bod skriptu a to je nějaký popis, co je vyžadováno, to já tomu ani nerozumím, takže to ani nebudu číst a dám si procházet skripty. Takže potřebuji skript na nahrání do toho. Vy, když se vám to takhle otevře, tady to budete mít prázdný. Já tady skript jeden mám, je to skript, který jsem používal před rokem, mám ho odzkoušený, je superový, fungoval mi. A jak se k němu dostanete? Dostanete se k tomu tak, že si tady otevřete, to už jsme někde dělali, prostě workshop a dáte si tady procházet workshop. Chvilku počkáme, se to načte. Já už jsem používal skripty, takže já tady mám v té konce skripty, vy tam budete mít pravděpodobně mod nebo blueprint. Nevím, co jste, jestli jste to používali. Takže si dáte takhle ten skript a tady vám naskočí nějaký skripty. Pak je otázka to otevřít, zjistit, co umějí, co neumějí. Já je samozřejmě neznám po těch letech, vůbec netuším, ale zkusil jsem tady skript, který jsem používal vlastně minule, před roky. Co kouknu, to píšu automatic, mezera, LCD S2. Tak, a ten je tady. Jo. To je ten, já vám ho takhle otevřu. Ten základní problém je v tom, že když si všimnete, ten skript vznikl v roce 2016. Já jsem ho asi rok na to, nebo v tom roce začal používat. On byl upgradeovaný v roce 2021. A to, co se změnilo úplně zásadním způsobem, je to, že před těma 4 rokama, když jste chtěli používat programovací blok, tak jste potřebovali k tomu i časový blok. Pravděpodobně došlo k nějaký aktualizaci, nevím, za tu dobu, prostě teď ten programovací blok funguje naprosto v pohodě bez toho časového, což já nevěděl. Takže já furt to dělal přes ten časový blok, já byl úplně na prášky. Minulost, smažeme to. Jediné, co je možný, co mě tak napadlo, a mám pocit, že se to někde v diskuzích potom objevil,
že budete mít skripty, které fungují pod časovými blokama, takže ono musíte vyzkoušet, takže když vám ten sprint nebude fungovat, tak jedna z možností je, že tam chybí ten časový blok, ale tím z tomu se nebudu vracet, používejte prostě ty nově aktualizované a dáte si odebírat. Jakmile si dáte odebírat, tak já takhle z toho vyskočím, tak by se vám tady měl objevit. Když se vám tu neobjeví, tak je to jednoduchý. Vyskočíte ze hry a znovu načnete hru a on se vám načte automaticky. Nepřidáváte ho jako módy, nepřetahujete ho do té hry, ten se vám má načíst sem do téhle tabulky. Není to v těch módech, jo. Ale já to potřebuju znova otevřít, tenhle ten skript, ještě z jednoho důvodu, protože teď bychom tam nahráli skript, ale my potřebujeme taky nějaký příkaz, protože tohle je balíček skriptů. To je prostě. Já vám to hned ukážu, abyste pochopili. Vždycky si musíte, protože to je od každého jiného tvůrce, vypadá to jinak. Já znám tenhle ten. Prostě si musíte přečíst, o čem to je go. Já tady vím, že si musím otevřít tohle. Tohle je jeden ze skriptů, který je letitý a podle mě ho používalo nejvíc hráčů. Ten bude takový nejvíc proklepaný. Podívejte se tady těch příkazů, co tady je. Tady je obrovské množství příkazů, jo. Ty si musíte projít, musíte zjistit, na co ten příkaz je, jestli ho chcete používat, nechcete používat. Já vyberu jeden z těch nejzákladnějších, který je uvedený tady. Držte mi, já ho tady najdu. Ten je takový ten na ukázku úplně nejjednodušší a to je tenhle ten. Prostě vy, když si potom vyberete ten příkaz, tak si ten příkaz musíte skopírovat. Ctrl C. A to je všechno. Tak. A teď se tady, máte tady natažený tenhle ten, tak na něj dvakrát kliknete. Chcete ho překopírovat do toho programovacího bloku. Tady byl ten text, doporučujeme co a jak, co jsem vám říkal, toho si nevšímejte. Tady se vám to přepsalo. A teď je důležitý zjistit, jestli v té hře vám ten skript bude fungovat. Takže vy si dáte zkontrolovat kód. Vidíte, je úspěšná, potvrdíte. V případě tam budete mít chybový hlášení. Tak to znamená, buď je to starý skript, který už v téhle aktualizované verzi fungovat nebude, ale je klidně možný, že jste přehlídli, že si k tomu skriptu musíte stáhnout nějaký mod, protože ten skript je namodovaný blok, který v základní hře není. Někdo mohl naprogramovat nějaký svý vytvořený bloky, takže se musíte dobře na to podívat. Jestli tam bude chybový hlášení, kouknout se, jestli to není neurčený, třeba vy tam budete chtít na rafinérii něco, ale přehlídnete, že to je na nějakou módovanou rafinérii. Jo? Takže na to si dát bacha, neděsit se prostě, anebo musíte najít, že to je starý skript, musíte najít něco jiného. A dáte potvrdit. A to je všechno. Teď máte ten skript a všechny ty komandy, ty příkazy, které jsem vám ukazoval vpravo, vlastně máte nahraný v tom programovacím bloku. Ty tam jsou. Kdyby někdo něco nechápal, já se to snažím co nejjednodušit, kdyby někdo něco nechápal, klidně napište do komentáře. Mně to připadá teď už automaticky, může to pro nováčka vypadat blbě. Říkám, já za druhý, já tyhle ty videa točím pro nováčky, to znamená, já to dělám tak, jak já jsem se to naučil, jak to používám. Neříkám, že neexistují jiné cesty, jiné způsoby, není to nějaká modla, který se musíte držet, ale prostě pro ten úvod, pro to pochopení, jednoduchý. Tím je to naprogramovaný. Samozřejmě nic se neděje, že? Logicky. My v té mašině máme natažený vlastně software a teď ho musíme nějak dostat tady do hardwaru a musíme taky říct tomu hardwaru, co má dělat. Tady máme online LCDčko. Aby ten programovací blok pochopil, že má fungovat s LCDčkem, tak ho musíte označit. Je to nastavený tak, že tady musíte to LCD dát do hranatých závorek. Prosím vás, abyste nepřepínali klávesnici.
Existuje, to jsem zase nevymyslel já, to je běžný, existují klávesové zkratky na hranatý. Moc lidí jsem zjistil, to neví, jestli to víte, tak se omlouvám, ale normálně zmáčknete levej Alt a napíšete na numerický klávesnici 91, pustíte Alt a máte hranatou závorku, dáte sem, podržíte Alt, napíšete 93 a pustíte a máte druhou obrácenou. Jo, a tím to je. A máme hotovo. Tím jsme, podívejte se, už tu není, že jsme online, tím víme, že máme propojený programovací blok s LCD displejem. To znamená, že spolu komunikujou. Eureka! No jo, ale co my chceme? Já jsem si vybral příkazový řádek a já potřebuju, aby ten programovací blok mi na tenhle ten LCD displej ukazoval to, co jsem si vybral, to, co chci, aby mě ukazoval. Já potřebuju nějaký data o základně. Takže si znova vlezeme do toho a tentokrát si vezmeme LCD a dáme vlastní data. A sem vložíme to, co jsme si tam nakopírovali. Vy si to tady můžete potom rozšířit, to echo je mezera a pak si tam můžete najít příkazy, co tam můžete dál dopisovat. Jo. A já dám takhle potvrdit. Podívejte se. Teď tady mám reaktor, mám tady něco 3,8%, to je kapacita, kterou mě odebírá. Mám tu nějaký hodnoty, mám tu cargo 0,0. A teď se dívejte. Vezmeme baterii. Já ji tady položím. Koukněte se. Vidíte to? Baterie. Její kapacita 3 MW. A ta baterie se vám tady ukázala. A teďka další, podívejte se. Prostě vy, aniž byste se hnuli z velína, z řídícího střediska, vy vlastně, když si uděláte, si teďka představte, já si tady udělám kokpit, představte si, že jsme v nějaký lodi, a vy si můžete přes ten programovací blok, nebo základna, to je jedno, base, prostě to úplně buř. Vy si sednete a krásně vidíte všechny údaje, které vy potřebujete. Ty jsou pro vás důležitý. Co se týče toho cargo kontejneru, tak tady tenhle ten kontejner nám ukazuje, že máme nulu. Jo? Já když tady dám, to je jedno, co tady dám, úplně buř. Tak, a teď se by se tady měla hodnota změnit u karga, podívejte se, už tady nejsou nuly. A mám 38, jo, já tady mám jaký nastavení? Já tady mám jenom malý vlastně, jednoduchý, šestka. Takže vidím, že tady mám 38,4% toho kontejneru obsazeno. Jenom pro vaši představu. Představte si, že tady stojí rafinérie, my máme kontejnery, kde máme rudy, ta rafinérie máme nastavenou, takže nám zpracovává rudy a máme montérovi nastavený, aby nám to produkovalo ve velkém nějaký díly a ukládalo nám je to do nějakého kontejneru. Existují příkazy, kde vám na tom, vy si dáte LCD display, další, a dáte si, já to jenom tady ukážu, teď tam nemám jiný skopírovaný příkaz. Já si tady vezmu ten druhý. Uděláme to 91 alt a počkejte, podržel 91,93 s altem. A dáme si tam vlastní data, to jenom teďka udělám jenom pro zajímavost.
Jo, je to samý, to znamená, vy můžete mít tenhle ten LCD display u sebe, můžete to mít na druhém konci lodi, na druhý základy se stejnýma datama, anebo si tam prostě v tom skriptu vyberete příkaz, aby vám ukazoval třeba množství rudy, který máte na základně. A on vám bude ukazovat, že budete mít kontejner, budete tam mít, já nevím, x kilo železa, x kilo kobaltu, tak vám to ukáže, kolik máte v tom výrobním programu, kolik máte ty rudy, nebo budete chtít vidět ingoty, uděláte si další display, dáte si ho na to, budete vidět, kolik máte vyrobených ingotů. Vedle toho další LCD display, tam si dáte do programu, aby vám to ukázalo, kolik máte ve skladu součástek, kolik máte displejů, kolik máte motorů. Prostě všechno můžete mít přehledně na jednom místě. K tomu ty programovací bloky v tom základu fungují. Já jsem se k dalšímu nějakému používání nedostal, tomu se chci věnovat teďka, protože on ten vývoj za ty roky šel hodně velkým skokem dopředu, ale já si myslím, že tohle to, já doufám, že je to pro ten základ úplně všechno. Říkám, je to o tom, že když si vyskočím a dám si, vydržte, to ještě můžeme zkusit, programátor změnit nechceme, ale chceme procházet skripty. Vy si těch skriptů samozřejmě můžete jako u blueprintu, jako u módu si použít víc. Já to jsem zrovna chtěl blbec, tak jde to vrátit. Co tady máme ještě nějaký, nebo co tady za ty, čekejte, já to otevřu. Jsem zase za kolečkem, jsem to přejel. Ono opravdu si tady můžete pak už tvořit, je to otázka času pro proštudovat si to, jestli tady nějaký cargo, já nevím, co to bude existovat. No tady máte nějaký věci. Zkusíme to, co to bude dělat. To dáme do toho, do té dvojky, vlastní data, tohle přepíšem. Podívejte se. Jo, zase to se týká vlastně jenom energie, jo? Takže vy opravdu si můžete postupně navolit, co chcete, na ten jeden programovací blok 150 tisíc displejů, možná asi nefungovalo, ale dejme tomu, můžete si dát třeba 10, 15, jo, je to prostě, k tomuhle tomu to slouží k takový statistice nebo přehledu, co na těch základnách, na těch rafinériích, na těch těžařských lodích, co máte, nemáte. Já bych tady asi s tím skončil. Jak vidíte, myslím si, že to je hrozně jednoduchý na ten základ. Já to tady jenom smažu, aby se mi to tady nekopalo. Takže doufám, Dexlane 123, že jsem tvůj dotaz uspokojil. Děkuji ti ještě jednou za to, že jsi mě donutil se opravdu tím prokousat, protože to jsem byl fakt zoufalej a díky tobě jsem vlastně to musel rozlousknout, že se podařilo. Jinak já vám všem děkuji za sledování. Doufám, že to, co jsem vymyslel dál, to pokračování, že se vám bude líbit. Budeme si vytvářet vlastní svět a vlastní scénář a nějakou hru jsem si tam vymyslel. Uvidíte. Takže ještě jednou moc krát děkuji. Mějte se krásně, užívejte života. King se s váma loučí. Čau, čau.